Co? Dobře. Roztrhám tě na co si... Tak to je asi konec. Uvidíme se na druhé straně. Ano, Jaxi. Koukej, to je zubl. Nasledky! Tady si. Můj bože. Kašpárek z krabičky by chtěl, abychom nechali další inteligentní NPCčka dlouho v aktivním stavu. Nechutné. Ukážu vám, kam patříte! Ty píčo. Víš, přísahal bych, že jsem tu někde viděl bazuku, ale teď mám velký... Děláš si srandu? Skvělý pomny, teď... To jsou drable. Uvidíme, jak se jich mašina popere s tímhle. Moje ruce jsou moc dlouhé na řadící páku.